je to kokot, ale on je to Kamionas. kokot. Kamionas. Neumí ani ti zbuzeran malé, co mu máma taje mlíčko. Dala si ho dodnes jako sunan má ho rád. Tomu si dávám velký mac cheese a máma ho k tomu ráda hulí, aby si vypadal dobrý. Až na to, Buzeran. že já mac cheese nežeru, já radši cheeseburger, oh yeah. Co ty, bitch, myslíš si, že jsi smělej, ale přitom si 0,1 velká? Wow, docela rýmuje. Ten docela se tě rýmuje. No, musím uznat. Nejsi náhodou Eminem. Abo také dačo. Ne, hlavně nejsem Blackjack, to je nějaký kokot. Ahoj, Mac je zdravý, McDonald, jmenuji se Kamil a to je vážnej voraz. Teď se ukaž ty, jak to dáváš dohromady, nevíš, co máš říkat, protože jsi pojebaný. Pojebaný jak tvoje máti. Pomalu bude, to nerýmuje, ne? Počkej, tě neslyším přesto, jak jsi moc daleko v tom hrobu, jako prokopaný. Musíš se trošku narodit, abych tě slyšel. No, když tak často lížeš tu den, tak ono tě není rozumět, jaký lížeš. A proč máš v jméně BMX Rider a hlavně hovoríš, že jazdíš od 3 motocross? Okay, já si jedu tak nejde. You would be exaggerating when you say it, living life in the fast lane. But at the speed of life, and I can't slow down. Denaj. Zase mám dvou. Malibu nemusím nám pouštět z YouTube, protože nikoho to nezajímá. OK, doufám, že ten mi přijde.
profile. Hej, vím, jak se volá, malý byl na Facebooku, ale nevím, který prezident. Zrobil si největší blbost, že tam napísal svoje jméno na Facebooku. Tak se že volá. Talk dirty to me. Volám, tak poručím se vám, jo? I know you love me, I know this is picture, and showing ever, and we will see mama. You of my love, tvoj mamu poprtám, a dám si znova. Ne, Mike! Kolik ti to Poznám zbrala? fakt je, Málo. lyžují rád. No jsem hledal na Facebooku jeho profil. Já Martin, jak jsi psal? Jo. No, mám i tady strašně moc Hej. Martin, ty vole, To je ale... nejspíš nějaký gay malej. To je mi jasný. Nedostaneš, musí ti páníček otevřít. Říkám kamera do piči! Ale to asi ho má, protože má na nějaký a je to malý kokotko za sluchátkama, co sedí u kompu. No, To nedá! Teď si se děláš prdel, ne? Ne, on má na profilu v tebe místku u Už mi nějaké to fondu. stav ten odkaz na ten Jo, tak počkej, já si to musím na kompu najít. ježiš. Report počkej kupin do piči! Proč kupin jak čurá? Tu vieš čo, on nám hovoril, že jazdí motocross o 3 rokoch a hlavne, že Kami našiel prvý motocrossu a tam bolo, že od 5 rokoch jede, neviem, jaká motorka prostě. Prostě ta nejslabší motorka je až od toho. Nejslabší motorka je od 5 let a on trénuje. No nefér. Hlavne, že má BMX Rider v mene. Logika. Bum! No, Kami je vole. No je. Máte to v chatu. díky! Na to. Pohoda, já bych se si ho chtěl už si ho přidávám do přátel, abych ho potom mohl trošičku trolčkovat. A nejsem si jistý, že to je on, ale ne všechny důkazy o tom světí. Tak to M1 taky, když se jmenuje Alo jednička Bu. Ježiš! Čo je za pošuka? No a hlavne, že tam postuje obrázky BMXky a hlavne, že jazdí motocross od 3 let